Kružnice, kruh, cvičení 1. Přečteme si zadání. Rozhodněte. Zda je na obrázku kružnice narýsovaná dle zápisu. Zápis kružnice K se středem S, poloměrem 2 cm. Vidím kružnici K, vidím střed S. No a co ten poloměr? To musím ověřit měřením. Tak bodu S ke středu přiložím nulu a ano, odměřil jsem 2 cm, tak tady proti tomu nic nemám. Kružnice K se středem S a poloměrem 2 cm. Jdeme dál. Zápis kružnice. Kružnice L se středem T poloměrem 3 cm. Tak vidím kružnici L, vidím střed T, ale poloměr 3 cm, to se mně moc nelíbí. Tady byla pravda, že tato kružnice K má poloměr 2 cm a tato je menší a má mi 3 cm, tak to si myslím, že pravda nebude. Ale pro jistotu to změřím, kdyby mě někdo náhodou nevěřil. No vidíte, to je jo, průměr. To by 3 cm bylo, ale poloměr to je jenom 1 cm 5 mm, takže tento zápis této Kružnici neodpovídá. Kdyby to mělo být dobře, tak by to muselo být kružnice L se středem T a poloměrem 1 cm 5 mm, anebo bych to také mohl zapsat 15 mm. To by bylo správně. Tohle to správně není. Podívám se dál, jak to tady vypadá. Kružnice M se středem S, poloměrem 1 cm. Kružnice M vidím, ale pozor, takže tahle ta už nesouhlasí, to nemusíme ani měřit. Tady má být střed S a ne střed T. Takže to už vybírám, že ne. No a poloměrno no pro jistotu, jenom to, ale stejně to není ta kružnice. Odpovídá. No, já to zkusím opravit. Takže opravené by to vypadalo kružnice M se středem T. Poloměrem 1 cm. A to by bylo správně, protože tam ta kružnice má mít střed S. Takže ano, ne, ne, je to tak. Podívám se ještě na řešení, všechno svítí zeleně. Fajn, připomněl jsem si, jak správně zapisovat a pojmenovávat kružnici.